Musím natáčet intro znova, protože jsem šulin a nezapnul jsem si mikrák. Dneska máme slíbený upper, chtěl bych tam aspoň jedno PR-ko, takže to teďka koukám. Dumbbell press jsem teďka hodně přidával, no si myslím, že to bude tak jako to jedno popáčko navíc, když to bude dobře, ale mám tam pulldowny, které teďka lítají fakt dobře a naposled jsem tam měl 85, 2 top sety po 9 a po 6. Myslím si, že dneska bych tam mohl narvat těch 90. Takže uvidíme, to by bylo super. Přijel jsem si do tréninku Kelsošrax, že trapezy mám fakt slabý a fakt to zvětšuje opticky, takže by mohl být dobrý přídavek. Ale už jsem skoro rozehřátej, protože buď se mi nelíbil záběr a nebo jsem si nezapnul mikrák, takže už půjdu pomalu na top sety, ale ještě se dám dát jeden set a pak top set a vylítneme na to. To šlo mega dobře. Přišlo, že tam furt nic nemám. A to jsem tam měl 70, ale 90 podle mě dneska padne. To je fakt nice. Ty podal byly úplně insane. Jsem dal 90, takže jsem většinou opakování z minulého týdne, které byly o 5 kg lehčí, takže strašně dobrý. Jsem odjel 27 na incline. Uvidíme. Minimálně to musím mečnout těch 30, takže 5krát. Jo, prostě strašně znáte, mám vždycky cviky na kozy jako první cvik, protože to mám asi jako nejslabší ty kozy. Takže mám vždycky nejvíc energie na to, ale dneska jsem to musel prohodit, protože to bylo zabraný, takže jsem začal pulldownama a teď až ten dumbbell press, no, takže asi kdybych tím začal, tak to bude v pohodě teď. Se budu možná trochu trápit. Ty vole, 27 mě poslali úplně do hoven už. No, uvidíme. OK, tak jsem to aspoň mečnul. Dal jsem těch 5. Tahal jsem to úplně vším možným, ale furt jsem dal aspoň stejně. Což je fajn. V podstatě jsem ještě prohazoval ty cviky. Tak úplně v pohodě. Nemusíte zase za každou cenu, každý trénink na všem progresovat. Kapek deck. Co tady, ale dneska so far úplně šílený trénink. Šílený.
Tak byl úplně šílený. Další PR-ko, se opět víc než minulý týden. A já jsem teďka jednu cihličku od Fullstacku. Je fakt jakože asi nejlepší nakopávač, co jsem jako měl. Mám od Vejny Galaxy, ten Hyperion se to jmenuje, čekejte. Jo. Tenhle. Jo a snažím ten kofein furt trošku jako limitovat a nedávám ho úplně před každým tréninkem, nebo když už dávám častěji, tak si třeba dám čtvrteční, poloviční dávku. Dneska jsem dal po dlouhý době celou a ty krávo, to je fakt skvělý, jakože první nakopávač, který mi fakt dává jak svině. A nejsem z toho zase jako moc vyjetej, takový, že má takový ty jako úzkosti skoro, nebo tak. A zároveň úplně, že nulovej dojezd, takže za mě fakt úplně libovej. Příchuť je jediný, co to není úplně vončák, že dávám tam trochu víc vody, protože ta chuť je fakt ostrá, ale já myslím, že to měnili od té doby, co jsem ho kupoval, takže možná teďka budu kupovat další, tak to bude lepší, ale fakt top. Dostal vody, tady tricák. Byl OK, já už trochu cítím únavu. Co jenom tyhle dneska jdu strašný bomby, ale teď jsem na těch Kelsošrax. To OK, ale přesně jak jsem myslel, ten setup je úplně strašný. Jsem ještě koukal, že se teda bys to mělo dát setupnout na multipressu, teď už to měnit nebudu, ale příští trénink to asi zkusím nějak na to multipressu, protože no, to takový, vole. Jo, teď musíte najít ten úhel. Jo, teď se tam nějak dostáhnou na ty činky. No, uvidíme. Trochu jsem pohnul ještě s tou lavičkou. Dal jsem si nižší váhu a zčeknul jsem si ještě zpětně ty videa. A si takhle půjde. Bylo by podle mě o něco lepší. Přesto fakt super se natáčet, i když se nesnažíte o awkward vlogy, tak je fajn se občas natočit. Když se učíte nový cvik a nemá vás dost čeknout, když se natočíte kolikrát, nemusíte být ani odborníci, abyste věděli, že tam děláte kokotiny, takže další tip pro vás. Já mám hotovo. Vlastně tady ten cvik na bečák, který jezdím, tak je teďka jediný, který jezdím. S tím, že si dám 2 top sety a jeden si dám normálně a druhý si dám kladiva. Obojí jdu do selhání. A zatím mi to takhle stačí, mám teďka hlavní prioritu kozy. A chtěl bych trochu ty záda a trapézy teďka vyboostit, takže teďka nechám takhle, vidíme, jak to půjde. Zdraví, jak ty Kelsošrax pojedou, si udělám nějakou porovnávačku. Máme nějaký hmatatelný rozdíl od té doby, co jsem začal jezdit ty Kelsošrax. No, that's it. Ty vole, šílený trénink dneska, fakt dobrý, mám z toho mega radost. Jakože dneska až na dumbbell press,
kde jsem mečnul ty opakování, tak všude PR, ať už jsem přidal váhu, někdy neplánovaně, anebo 1-2 opáčka navíc, takže je dneska fakt luxus. Prostě upper bodyčka, no. To je asi všechno z toho tréninku dneska. Dám do popisku hodím odkaz na to préčko, kdyby vás to zajímalo. Fakt dobrý. Už asi znáte, jako budete, ale kdyby náhodou ne, tak vám to hodím do popisku. To préčko je fakt dobrý. Mám od nich ještě kreatinový gumítky, což je taky fajn. Teďka jsem viděl jsem nějaký videa na to, že vlastně to není tak dobrý vlastně. Nevím, co si o tom myslel, když je to napsaný, tak by tam snad měl být ten kreatin, ale nevím, jak se to dá pojebat. Asi video, ale nevím. To mě jako taky fajn, ale minimálně pračko mají libový, takže tak, jde se.